třeba se o vlastním toho zápasu vyhráli se, takže asi velká spokojenost. Jo, samozřejmě jsme spokojení, vyhráli jsme i řekl bych celkem přesvědčivě, nebyli tam toho výpadku po tom oslabení, tak si myslím, že jsme celý zápas to tak nějak kontrolovali. Vlastně hat-trick, tak to asi těší ještě o trochu víc. Tak samozřejmě, já jsem hrozně rád, když už mi to vyšlo, že jsme ještě k tomu vyhráli, protože to je samozřejmě úplně jiný, než to slavit při prohře. Chtěla bych se zeptat na přesilovky, měli jste jich utkání docela dost, ale nedařilo se vám je proměňovat? Tak já si myslím, že jsme tam nějaký šance měli. Je pravda teda, že jsme měli dvakrát proti třem, ale myslím si, že dneska nás to naštěstí nemusí tolik mrzet, takže si určitě k tomu něco řekneme a myslím si, že další zápasy už to snad bude lepší a že si těma gólama pomůžeme víc. Já vím, že je to playoff, říká se to po každý, že prostě ty zápasy jsou vypjatý, ale přijde mi, že ta série je už jako hodně vypjatá. No, k tomu určitě trošku napomohlo to první utkání v Olomouci, kdy vlastně díky trilobě se tam stalo nějaká událost věcí a už se to i na tom internetu prostě táhlo a už i ty fanoušci mezi sebou si myslím, že se trošku špičkovali a to se projevilo dneska, ale já si myslím, že pro nás je to dobře, protože tady máme těch fanoušků obrovskou přesilu a díky tomu si myslím, že o to víc naženou dopředu. Rozmělo tady Koblasa dal hat-trick, pamatujete si, kdy jste dal ten předchozí, protože nebylo to vyvolené? To si pamatuju, protože jich tolik zas nebylo, takže vlastně předchozí jedinej jsem dal barážovým utkání proti Budějovicím, za Chomutov. Chci se zeptat, jak moc to bylo náročný psychicky za stavu 1-3? No, bylo to náročný, ale řekl bych, že spíš kvůli tomu, že jsme věděli, nebo měli jsme ten pocit, že jsme celou třetinu soupeře přehrávali a nakonec nám tam padly dva góly v posledních 20 vteřinách, což bylo teda hodně nepříjemný a pak soupeř přidal hnedka třetí, když se dá říct, že jsme ubránili celý oslabení a vlastně když doskočil pátý hráč, tak jsme v zápětí dostali gól, takže to určitě nebylo úplně ideální, ale i trenéři nám řekli, že aby jsme hráli furt stejně a bylo vidět, že tomu všichni věříme, protože jsme to jasně věděli, že první třetinu jsme podle mě k ničemu nepustili. Kde se podle vás ten zápas zhodl z toho stavu 1-3, že jste to zvládli otočit? To jak jsem říkal teď, já si myslím, že to bylo tím, že jsme hráli furt stejně a nevěšeli jsme hlavy z toho, že jsme dostali smolný góly. Je ta euforie z toho vítězství o to větší, když jste vlastně otočili ze stavu 1-3? Myslím si, že nám to pomůže, ale myslím si, že největší euforie, co působí na mě a co si myslím i na kluky v té kabině, jsou ty diváci a ta divácká kulisa, protože dneska to bylo fantastický. Mě jste v hlavě, když jste prohrávali zase 1-3, že doma jste nejhorší v extralize, protože celou sezonu se vám doma nedaří, i když na začátku roku to bylo něco lepší, tak nakonec té základní části jste stejně byli poslední. To si opravdu myslím, že nikdo takhle nepřemýšlel. Ještě můžu? Jak myslíte, že už jste tady mluvil o těch divácích, tak ještě jestli bych mohla rozvést tu výhodu toho domácího prostředí, která vám byla vlastně darovaná díky tomu ledu v té Olomouci? Tak jako darovaná, já si myslím, že Olomouci se to trošku vrátilo za to, jak se nám posmívali, když se to stalo tady v sezóně, takže jim to rolba vrátila. Bylo to vyhecování nejen na ledě, ale v závěru i v hledišti, tak všiml jste si, že se to tam trošku porvalo? Jo, tak všiml jsem si, ale to je to, co jsem říkal už v té předešlý otázce, že to všechno vyprovokovalo ten první zápas za mě. Třeba bych se ještě zeptal spoluhráčů po tom prvním zápasu, mluvil o tom, že jste byli přemotivovaní, zapůsobila ta psychika dneska trochu lépe, že jste to udrželi na úzdě nebo v rámci mezí? To nevím, to je těžko říct, jako já si myslím, že ty emoce v tom prvním zápase byly i díky tomu, že jsme vlastně prohrávali o 3 branky a už jsme jakoby de facto museli trošku hrát jinak, když to dneska jsme jakoby celý zápas, myslím, tu hru si hráli, jak jsme chtěli my a myslím si, že to bylo vidět. Když tady kolegyně zmiňovala ty fanoušky, když tam vlastně olomoučtí fanoušci napadli Karlovarské, nepřemýšleli jste, že byste nějak zastavili hru, nerozptýlili vás tady to, když vidíte, že se tam v tom hledišti něco děje? Tak tohle jsem si popravdě ani nevšiml, že by se tam nějak porvali fanoušci, to jste mi teďka řekl novinku. Může to být ještě zítra vyhecovanější, nebo myslíte, že to bude klidnější? Já si myslím, že asi v hledišti to vyhecovaný bude, což je samozřejmě dobře, ale na tom ledě si myslím, že to úplně nějaká řežba nebude, protože jak my, taky oni vědí, že ta série je de facto na začátku tím, že to je 1-1 a nemůže si nikdo dovolit úplně nějak se vyblbnout.